Takže ahoj, jsem z Bindě a jsem v Zajirkovem v lese a blížím se k Červenému hrádku. Je to místní významný zámeček a někde u toho Červeného hrádku údajně nějaká stará hájovna nebo něco takového a tam prý přebývají bezdomovci, přátelé. Takže já jsem nasadit roušku a uvidíme, jestli někoho objevíme. Tak čau zatím. Takže jsem na místě. Trošku se mi hůř mluví a dýchá přes tu roušku. Je docela dusno. Ale hájovna tu je, nebo co to bylo dřív? Musela to být moc hezká stavba, když to bylo ještě v pořádku. Každopádně tamhle byly dvě garáže. My si to trošku prohlídneme. Tady to vypadá na nějakou kotelnu. Takže vidíte, že to je volně přístupný. Tady je nějaká stará umývárna, ulomené umyvadlo. Jdeme dál. No, ty schody nevypadají moc bezpečně. Každopádně je vylezu. Prohlídneme si. Ahoj. Ahoj. Čau, kámo. Čau. Já už jsem tě jednou potkal. Já vím. Jak se máš? Vyzrál přijde už to. Ty jsi tady jak chudák, ty logo. Ale nespím. Tady je bordel. Nebojíš se tady? No. Dneska naposled. Já jsem to přišel vyfotit nahoru tady, víš? Jo. To fotím. Tak pomalu s těma. Tam jsou ty schůdky malinký, viď? No. Máš co jíst? Máš co jíst? Mám tady tašně. Já si to projdu a donesu ti něco na jídlo, jo? Nějakou korunu. No. Jo? No. Aspoň, že už není taková zima, viď? No, není. Ty brďo. Takže patrně po těch schodech zůstalo tady jenom železný torzo. Vidíte, že tady je teda obrovský binec všude. A přespává tady jeden bezdomovec. Už jsem ho jednou potkal v minulém videu. Balkon pěkný. Tady byl rybníček, nebo je, který k tomu patřil. A vypadá to, že to je hodně slušný člověk. Je mi ho trošku líto, tak mu dám nějakou pětku. Aspoň na jídlo. Já jsem, kamaráde, zapomněl to tvoje jméno. Meca. Venouši, tady máš aspoň 120 korun, já nemám u sebe víc drobných, já tě tady položím. Nebo. Dobrý, jo, dík. Jo, ať si aspoň koupíš něco k jídlu. No. Hele, u no. Ty schody, no. Tam byly nějakou dole ty prkna, tak to bylo až nahoru. On to někdo určitě očesal, protože to byly zdravý prkna, vzal si na barák, že jo? No. Jsi tady sám, jo? No, sám. Ty, Vogo, jsi docela odvážný. No. A to, jak to, že jsi na ulici, Venouši? Protože čeká na to. Ona měla, ta advokátka, měla přijet, ona je v nemocnici. Tak dneska by měli pustit. Jo. Takže zítra by přijeli. A přivezli by mi auto. Ty brďo, nebo... Mohl bych na borku. Nebo kradli tě spíš. Ne. Ne. No. Já se zkusím toho, kdybys tady byl, zase zastavit za tebou, jo?
No. Něco bych ti donesl. Tak se drž, kámo, doufám, že to dobře dopadne. Tak čau, Veno. Čau, čau. Já jsem tady dneska ještě budu. Jo. Dneska je to a zítra na mnou pryč už. Já jsem z Bindě, Venco. Ahoj, já jsem z Bindě. Tak čau. Čau. Takže jste to viděli, přátelé. Venco je slušný, bylo mi ho líto. Ale měl jsem jenom v drobných 120 korun, tak aspoň něco, že jo. Každopádně musím dodržovat odstup, když takhle někam chodím. Ale tak si to tady ještě prohlídnem. Tady to je zadní část. Nevím teda, co tady dřív mohlo být. Možná nějaká technická místnost. Nevím. Každopádně mě udivuje, jak je vždycky všude ten bordel. Ale to už jsem říkal tolikrát, že to asi přece víte, že kde přebývají bezdomovci, tak je většinou prostě mrdník jako kráva. Jo. Tady další nějaký baráček nebo co. A všude jenom většinou flašky od chlastu. Popelnice, to se teda divím, že je tady popelnice. Přátelé. Takže tady to je jako ze zádu. Ten rybníček. Tam jakoby tím směrem, jak ukazuju, to vám ještě ukážu kousíček, tak je zámek Červený Hrádek. Tamhle nějaká kaplička, nebo co to může být, nevím. Každopádně dřív, když tady ten park byl funkční, tak to muselo být moc hezké místo. Tamhle si Vence asi suší rifle. Takže tady před náma je takzvané podzámčí a tamhle nahoře si tyčí krásný zámek Červený Hrádek. A tady je přilehlý rybník s parkem. Moc krásné místo. Minimálně na procházku. Když je teďka tahle krize. Vidíte, že lidi na ty procházky chodí. Tamhle kachničky. Zatím jsem viděl všechny lidi v rouškách, takže to dodržují i takhle na těch procházkách, což je dobře. Tamhle paní má teda sundanou, ale potřebuje se nadechat čerstvýho vzduchu. I tamhle paní. Takže držme se. Každopádně, přátelé, když jsem Vencu potkal před, já nevím, pár dny, tak jsem mu dával roušky a už předtím mi říkal, že mají někam bydlet. Je to cca 14 dní a stále je tady. Dnes mi tvrdí, že je tady poslední noc a že prý mu vrátí byt i auto. Myslím, že tomu nevěřím ani vy. Každopádně uděláme to tak, že třeba za týden sem přijedu a udělám kontrolu. Zkusím vzít nějakou vodu, nějaký vlhčený ubrousky, trošku hygieny a když tady bude, tak mu to dám. Kdyby tady nebyl, tak to dám jinému bezdomovcovi, to je jasný. Nicméně doufám, že se vám nějakým způsobem obsah tohoto kanálu líbí. Jsem Zbyněk, Zbyněk na ruby a budu vám točit dál podobná videa a různé prozkoumávačky a urbexy. Takže určitě koukejte, kdo je novej, může dát like, přidat odběr se zvonečkem, aby to mělo smysl, aby se vám objevovaly nové videa. A když takhle někam chodíte, tak určitě s rouškou. Já s sebou vozím dezinfekční prostředky a gely, takže si každou chvilku omývám ruce a buďte opatrní. Já si myslím, že to brzo skončí a vrátíme se k normálnímu životu. Věřme tomu, přátelé. Mám vás rád.
Tak ahoj, Spindě.